To 5 duchů zachycených na kameru. Duch Karmelu. Ken tvrdí, že se mu v domě, kam se nově nastěhoval, začaly dít velmi zvláštní nevysvětlitelné věci. Říká, že slýchává děsivé zvuky uprostřed noci a také vydává zvláštní věci po celém domě. Another thing that's going on non-stop is they say my name. I mean constantly they're saying my name. Když si začal o tomto domě něco zjišťovat, narazil na to, že tento dům sloužil v minulosti jako pohřební ústav. Ken začal své zážitky z domu dokumentovat na svůj YouTube kanál Ghost of Carmel, Maine. I'm uploading a YouTube video now. V následujícím videu lze třeba slyšet zvláštní hlas opakovat to, co Ken říká. I think I heard a knock on that door. I think I heard a knock on that door. Tady však tento příběh nekončí. V tomto videu slyšel Ken zvláštní zvuky a záhadný zápach z ložnice v druhém patře. Popadl teda kameru a začal natáčet. We're gonna do a complete walkthrough. Hope you guys say something or do something. Oh my god! No! Co si o tomto myslíte? Mohlo by to být nějaký duch, který v tomto domě byl kdysi uschován? Nebo je to vše jen propracovaný hoax? Dejte mi vidět váš názor dole do komentářů. Chodec v lese. Toto video od TV Twix už jste nejspíš v minulosti viděli. Denny se svojí crew zde jdou prozkoumat les na Moravě, který je prý dost posedlý duchy. Po dobu celého videa se nic tak zvláštního nestane. Až ke konci, když dojdou ke zvláštnímu hrobu, se začnou dít zvláštní věci. Dost fatální, s tím, že myslím, že jeden ten kluk se dokonce kvůli Kámo, jsem to taky slyšel. Co tam bylo? Ty víš, zdrhávám, kámo, přesně v tento okamžik jsme viděli něco, co si dodnes nedokážeme vysvětlit. Podle nás se jednalo o již dříve zmiňovaného černého muže. Nějaká zvláštní postava jakoby přelevitovala přes cestu za nimi do temnot lesů. Když se do tohoto místa vrátili a začali tuto postavu hledat, nic už nenašli. Myslíte si, že toto video jako vždy TV Twix nafejkovali? Já si osobně myslím, že ano. Nic to však nemění na tom, že je to pořád velmi strašidelné. Mimochodem, pokud si tohle video užíváte a chtěli byste další, dejte odběr, budu moc rád. Užijte si zbytek videa. Běžet s tmou. Wesley Wolf byl jednu noc popíjet s kamarády, jelikož měl ten den narozeniny. Když se večer vrátil domů, tak zjistil, že je dům zavřený a on nemá klíče, a jelikož nechtěl budit jeho rodiče, rozhodl se počkat na jejich zahradě a hrát na jeho PlayStationu Vita, dokud se někdo nevzbudí. Najednou však uslyšel psy od souseda, jak zuřivě na něco štěkají. Rozhodl se natočit pole vedle jeho domu, kam tito psi štěkali. To, co však natočil, by si ani ve snu nepředstavil. Wesley říkal, že si této zvláštní postavy v černém na místě ani nevšiml. Když si však video pustil zpět a uviděl jí, projel mu mráz po zádech, zaklepal tedy rychle na dveře a rodiče ho konečně pustili dovnitř. Co si o této zvláštní postavě myslíte vy? Mohl by to být nějaký duch, nebo jen nějaký člověk na procházce? Rozhodnutí je na vás. Přímo za rohem. Na YouTube kanále HRJ Paranormal Adventures Billy Robix prozkoumává děsivá místa a budovy posedlé duchy. V tomto videu prozkoumává domov pro sestřičky a když v jedné místnosti položí svůj přístroj na odposlouchávání duchů, dostane plno odpovědí. Okay. Dude, it is going off. Who's in here with us?
thing is going nuts. Po tomto incidentu našel Billy na svém rameni zvláštní odřeninu, která zde předtím nebyla. Tento den však na kameru zachytil i něco mnohem horšího, čeho si všiml až doma a co ho kompletně vyděsilo. Když Billy přejde přes roh tohoto koutu, něco jako by se schovalo za rám dveří. Ale co si o tomto myslíte vy? Určitě mi dejte vědět váš názor dole v komentářích. Podivná kočka. Toto video natočil někdo, když byl zrovna sám doma. Snad to není jen někdo předstírající, že je to kočka. To by bylo dost creepy. Děkuju moc za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, tak dejte like, odběr a sdílejte tohle video mezi své kamarády a rodinu, ať se nebojíte sami, mějte se u dalšího videa.